Česká republika minimálně v posledních dvou desetiletích usiluje o rozvoj systému inkluzivního vzdělávání, tedy systému, který je založený na maximální možné podpoře všech žáků ve školách hlavního vzdělávacího proudu. V rámci inkluzivního vzdělávání se snažíme myslet na všechny žáky, kteří mohou být vzděláváni společně. Tedy snažíme se myslet na žáky, řekněme, z té většinové majoritní populace žáků. Snažíme se ale samozřejmě myslet i na žáky, kteří jsou třeba nadaní nebo mimořádně nadaní. A určitě se snažíme myslet i na žáky, kteří jsou nějak znevýhodnění. Té poslední jmenované skupině obecně říkáme žáci se speciálními vzdělávacími potřebami. Tahle kategorie je poměrně široká a zahrnuje v sobě dvě takové dílčí skupiny. Jedná se jednak o žáky s nějakým zdravotním postižením nebo zdravotním znevýhodněním. Vedle toho se pak jedná o žáky se sociálním znevýhodněním. Tyhle dvě podskupiny té celkové kategorie žáků se speciálními vzdělávacími potřebami jsou primárně odlišené na základě příčin, kvůli kterým vznikají ty jejich speciální vzdělávací potřeby. Kategorie žáků se zdravotním postižením ty příčiny má podmíněné jaksi zdravotně, nějakými odchylkami ve fungování jejich orgánů nebo v některých orgánových funkcích. A do téhleté kategorie žáků se zdravotním postižením obvykle řadíme třeba žáky s různými diagnózami typu dyslexie, dysgrafie, dyspraxie, ale taky třeba žáky s poruchami autistického spektra, s tělesným postižením, s mentálním, zrakovým nebo sluchovým postižením. To všechno jsou žáci se zdravotním postižením. A pro tyto žáky v České republice máme už relativně dobře, troufám si říct, vymyšlený a nastavený systém podpory. Podpory, která je založená na tom, že ten žák jde do školského poradenského zařízení, tam je diagnostikován, jsou zjištěny jeho speciální vzdělávací potřeby a jsou mu doporučená určitá podpůrná opatření. Pro tyto žáky máme tedy relativně dobře fungující systém podpory. Kde naopak máme ještě velké rezervy v tom českém vzdělávacím systému je u té skupiny žáků se sociálním znevýhodněním. Skupina žáků se sociálním znevýhodněním je skupina, která je tvořená žáky, kteří mají také nějaké speciální vzdělávací potřeby. Také v jejich vzdělávání můžeme dlouhodobě identifikovat nějaké bariéry. Ty bariéry u nich ale vznikají na základě nějakých specifik v té sociální situaci, v rodinných podmínkách nebo obecně v té sociální rovině, v té rodinné situaci, ze které ten žák pochází. U téhleté kategorie, u kategorie žáků se sociálním znevýhodněním máme ve vzdělávání a v jejich podpoře velké rezervy, mimo jiné také proto, že nejsme úplně dobře schopni tuto skupinu identifikovat. Je to zčásti dané tím, že tito žáci do těch pedagogicko-psychologických poraden nebo speciálně pedagogických center moc nechodí. Řada z nich vlastně na tu vstupní diagnostiku, která by určila ty speciální vzdělávací potřeby, vůbec nepřijde. A i u těch žáků, kteří třeba do té poradny přijdou na to vyšetření, tak i u těch ty poradny vlastně nemají moc žádné nástroje, na základě kterých by mohly to sociální znevýhodnění nějak specifikovat. Při vědomí toho, že ta podpora u téhleté cílové skupiny dosud poměrně selhává nebo chybí, absentuje, tak jsme se v posledním roce pokusili vytvořit systém identifikace této žákovské skupiny, tak abychom byli schopni tyto žáky se sociálním znevýhodněním ve školách rozpoznat a na základě toho, abychom byli schopni potom jim nastavovat tu potřebnou podporu v jejich vzdělávání. A ten systém identifikace jsme vytvořili ve spolupráci s Národním pedagogickým institutem. Ozkoušeli jsme ho zatím na více než 40 základních školách a jeví se jako poměrně funkční. Ta identifikace této žákovské skupiny je prováděna aktuálně přímo ve školách, tedy nejsou do toho zapojována školská poradenská zařízení, je to proces, který probíhá přímo uvnitř té základní školy, do které ten konkrétní žák nebo ti žáci chodí. Proces identifikace ve školách je založený na spolupráci poradenských pracovníků škol s učiteli, zpravidla střídními učiteli, tedy v tom tandemu. Poradenský pracovník, speciální pedagog třeba nebo výchovný poradce společně s učitelem identifikují to možné sociální znevýhodnění toho žáka, přičemž pracují s takovými, řekněme, 7 základními rovinami toho sociálního znevýhodnění nebo 7 faktory, které vůbec můžou to sociální znevýhodnění utvářet. Pojďte si se mnou ve stručnosti projít, o jakých 7 faktorů nebo 7 rovin jde, protože i na základě toho, na základě těchto faktorů nebo těchto rovin sociálního znevýhodnění jsme vlastně schopni pojmout to sociální znevýhodnění jako celek a na základě toho pak jsme schopni těm žákům nastavit nějakou adekvátní podporu.
Tedy v těch 7 posuzovaných rovinách. Za prvé jde o to, že tito žáci nemají dostatečnou podporu ve vzdělávání v domácím prostředí. Zpravidla se to pozná tak, že nenosí domácí úkoly, nechodí na výuku připravení, když jsou doma třeba nemocní, tak si nedoplní učivo. A chybí jim tam dostatečná podpora vzdělávání v domácím prostředí, přičemž tahle ta charakteristika může být způsobena řadou různých důvodů. Může to být proto, že jejich rodiče třeba nemají o vzdělání moc zájem. Může to být ale i proto, že jejich rodiče třeba sami mají, řekněme, nízkou úroveň formálního vzdělání, sami nemají ty potřebné znalosti, kompetence, aby mohli s tím svým synem nebo s tou svou dcerou doma procvičovat. Může to být také proto, že ti rodiče třeba na to nemají čas. Může to být třeba maminka samoživitelka, která by uživila svoje 3 děti a pracuje 10 hodin denně a už prostě nemá doma čas na školní přípravu svého dítěte. Tedy v té první rovině sledujeme nějakou nedostatečnou domácí přípravu. V druhé rovině sledujeme nějaké jazykové bariéry. Jazykové bariéry, které vznikají třeba u žáků s odlišným mateřským jazykem, kteří nemají dobře zvládnutý ten vyučovací jazyk. Jazykové bariéry ale můžou vznikat a vznikají třeba i u žáků, kteří mluví romským etnolektem češtiny. A tedy nějakou varietou češtiny, která je ale hodně ovlivněná romským jazykem. A jazykové bariéry vznikají třeba i u dětí, které mluví česky, pochází z etnicky českého majoritního prostředí, ale v jejich rodinách se třeba nečte. Je tam omezená slovní zásoba a ten žák potom dobře nerozumí všemu, co se týká školního výkladu, má tam prostě nějaké jazykové mezery. A druhá rovina, tedy jazykové bariéry. Ve třetí rovině sledujeme náročné chování. Náročné chování žáků, které se objevuje ve školním prostředí a může být podmíněno nebo je podmíněno právě těmi sociálními příčinami. Náročné chování, které se objevuje u žáků, kteří třeba přicházejí z kulturně odlišného prostředí, z prostředí, které je kulturně odlišné od kultury školy. A u žáků, kteří mají třeba doma obrovskou míru svobody, nemusí s rodiči třeba nějak pravidelně stolovat, nemusí třeba někde intenzivně na něco dávat pozor v domácím prostředí. A pak najednou se ocitají ve školním prostředí, kde se po nich chce, aby chvíli soustředěně pracovali, aby dávali pozor, aby poslouchali soustředěně paní učitelku, a oni na toto nejsou z domova zvyklí. A pak se u nich projevují třeba prvky, které identifikujeme jako náročné chování. Třetí oblast. Čtvrtou oblastí je nízká motivace těchto žáků ke vzdělání. Nízká motivace, která je často spojená s tím, že těmto žákům se sociálním znevýhodněním často chybí doma potřebné pracovní nebo studijní vzory. Mnozí jejich rodiče jsou dlouhodobě nezaměstnaní a mnozí tito žáci potom přicházejí do školy s představou, která jim říká, že oni sami jednou také skončí jako nezaměstnaní, a proto jsou i méně motivovaní k tomu, aby dosahovali ve škole nějakých úspěchů, a eventuálně méně motivovaní pro to, aby potom pokračovali třeba ve studiu na střední škole. Tahle ta nízká motivace je potom spojená často s vyššími absencemi, kdy ti žáci zameškávají třeba pravidelně první hodinu nebo chodí do školy pozdě nebo vynechávají třeba některé dny výuky, což posiluje potom ten jejich vzdělanostní propad. Rovina čtvrtá. V rovině páté tu identifikaci sociálního znevýhodnění máme spojenou s bariérami, které vznikají na základě nějakých psychických traumat. Děti, které prošly nějakým psychickým traumatem. Aktuálně to třeba můžou být děti, které nastupují do školy se zážitkem z toho válečného konfliktu, který probíhá na Ukrajině. Můžou to být ale i děti, které jsou třeba traumatizované nějakou ztrátou někoho z rodiny. Můžou to být děti, které jsou třeba traumatizované nějakým domácím násilím, nebo tím, že byly třeba odebrané z rodiny a svěřené do nějaké ústavní výchovy. A tohleto psychické trauma potom se projevuje jako další negativní okolnost vzdělávání toho konkrétního žáka, zejména v tom, že ten žák má problémy se soustředěním na výuku. Konečně v rovině šesté potom sledujeme materiální bariéry spojené s tím, že často se jedná o žáky z chudých rodin, socioekonomicky slabých, žáci potom třeba nemají zaplacené učebnice, nemají zaplacené pomůcky nebo pracovní sešity, neúčastní se školních akcí, škol v přírodě nebo různých výletů, protože jejich rodiče nemají peníze na to, aby jim to uhradili, a eventuálně třeba nemají zaplacené školní obědy, a i to negativně ovlivňuje potom jejich účast třeba na odpoledním vzdělávání nebo nějakém doučování. A konečně v té poslední sedmé rovině v konceptu sociálního znevýhodnění sledujeme nedostatky ve spolupráci rodičů se školou. Tedy v té sedmé rovině sledujeme případy, kdy ti rodiče se třeba i někdy záměrně vyhýbají spolupráci se školou, nespolupracují, nereagují na kontakt, který je iniciován učitelem. A i toto, ta nespolupráce rodiny se školou, potom má další negativní důsledky ve vzdělávání toho žáka.
Všech těchto 7 rovin sociálního znevýhodnění pak sledujeme primárně proto, abychom byli schopni identifikovat žáky se sociálním znevýhodněním, což ovšem vždycky musí být první krok, který potom předchází kroku druhému. V tom druhém kroku vždycky hledáme tu potřebnou podporu. Tedy to, že se snažíme identifikovat žáky se sociálním znevýhodněním ve školách, nikdy neděláme jenom proto, abychom ty žáky nějak označili, nálepkovali, ale vždycky to děláme proto, abychom jim poté nastavili tu adekvátní podporu prostřednictvím třeba doučování asistentů pedagoga, sociálních pedagogů a dalších podpůrných programů.